Na ta vůně a temná barva mi způsobovaly velmi příjemný pocit. Na ten pocit jsem si vytvořil silnou závislost. Pomůžete mu? Máte v úmyslu dokázat, že jsem duševně chorý? A jste? Myslím, že ne. Člověk, který dnes před vámi stojí, je zrůda. Nikdy jsem nebyl neviňátko. Ale lidé chtějí krev, chtějí rozpárat rozparovače. Chtějí kus masa, který rozcupují. A já jim ho dám. Víc jak 20 let po mně bezvýsledně padrali. Myslíš, že jsem všeho nechal jen tak? Že se ve mně hnulo svědomí?